Ahoj všichni, moje jméno je Jonáš, ale většina z vás mě zná spíš jako Johnnyho Machetu. Dneska jsem na Václaváku a jsem tu z jediného prostého důvodu. Jelikož mě hrozně moc baví hra Pokémon Go, a tak jsme se rozhodli s O2, že rozsvítíme celý Václavák lurkama. A třeba i přilákáme nějaký další lidi, nevím, jestli to je vidět, ale doopravdy celý Václavák svítí, všechny pokestopy jsou zaplý, takže očekáváme extrémní nával super Pokémonů a hlavně spoustu hráčů, který tu hru milují jako já. A za chvíli se ještě přesuneme do O2, kde budu mít i workshop. Ale než se tohle všechno stane, budem projít Václavák a podívat se, jestli tady něco zajímavého objeví. Nahoře na Václaváku je fakt extrémní halda lidí, což tam jakoby bývá vždycky, ale já upřímně věřím, že spousta z těch lidí tam je hlavně kvůli tomu, že to celý svítí a fakt celý... Tohle auto, Jona. Jo, auto? Jsem ale mohli umřít. Tady to je fakt úplný úlet. Ječka, já jdu obejít ještě toho koně. A normálně Václavák je fakt plný lidí, co hrajou prostě Pokémony. Ale je to hustý. Nevěřil jsem tomu, že když se nám povede rozsvítit Václavák, že přijde tolik lidí. Pro většina z nich, když se jako podíváte, má telefon v ruce a doopravdy loví Pokémony. Jinak máte nějaký tip třeba na místo, kde je fakt dobrý Pokémon, krom teda dole u New Yorku? Klatovy Lapras. Klatovy Lapras už jsem slyšel, do Klatov se samozřejmě chystám. A prosím tě, to mi taky někdo říkal, kde jsou Riegerovy sady? Já jsem hrozně mizerný Pražák a dostanu se tam na zastávku metra Vinohrady? Mám Vinohrady zastávku metra. Na Jiřího spodě, nebo... Jo? Takže Jiřího spodě. Nebo tam můžou 11. Odsuď. Ne. Já jsem fakt špatný, ale děkuju. A o tom jsem slyšel, že tam jsou fakt zajímaví Pokémoni. Takže jak jste mohli vidět, prošli jsme si Václavák, který je dneska celý rozsvícený. Je tady spousta lidí, kteří fakt hrajou Pokémony. Nevěřil jsem tomu, že se jich tady tolik sejde, ale sešlo, je to hustý. A snad vás tohle video bavilo. Doufám, že to 360-stupňový video bude stát za to. Mějte se hezky a ahoj všichni.